Ještěd je neodmyslitelnou součástí Liberce, ale rovněž i celého kraje. Jeden takový mají i v Domě seniorů v libereckém Františkově. Vytvořili si ho sami. A já musím poděkovat svým kolegyním, kteří se na tom podíleli, a musím poděkovat všem klientům, že se zapojili do té práce, protože když se podíváte na ten výsledek, tak pro mě je to něco úžasného a jsem moc rád, že měli tu chuť vzdát tímto nějaký hold člověku, který udělal symbol Libereckého kraje, a zároveň, že se tím zabavili, bavilo je to a měli svoji činnost. A to si myslím, že je moc důležité. Bylo to náročné, nicméně o to větší byla radost, když vlastně ten projekt tak nějak postupoval, a vůbec jako největší radost byla, že ty klienti se jakoby na tom podíleli. Že měli radost vlastně z té vykonané práce, a myslím si, že to potěší i všechny ostatní jako tady okolo, že se tady pokochají. Slavnostního odhalení plastiky se zúčastnila také náměstkyně libereckého primátora Martina Teplá, která práci zaměstnankyň i klientů velmi ocenila. Já jsem moc ráda, že takové aktivity jsou a že vlastně obyvatelé domovů mají pořád plno energie a nápadů se takovýmto aktivitám věnovat, a určitě je to moc dobře, protože zkrátí si ten svůj čas, vymýšlí spoustu nápadů, ale vlastně i mohou jako dál přenášet to, co umí, anebo to třeba, co je bavilo v jejich vlastně životě, když bydleli ve svých domovech. Domov seniorů Františkov je se svými 200 klienty největším zařízením svého druhu v kraji. Liberec ho v příštích letech plánuje ještě rozšířit. Martina Škrabálková, televize RTM+.